rádi bychom se zeptali, co to je tady za festival, co se tady dělo vlastně ty 3 dny. Tak Festival radosti a života pod Pálavou je festival pro povznesení ducha, pro uvolnění myslí i vlastně toho ducha. Takže je to takový relaxační víkend v Pasohlávkách. Jaké body programu byste vypíchnul, které byly nejzajímavější nebo nejnaštěvovanější? Ono se to nedá takto jednoduše říct, protože každý si najde své v tom programu. Byly tady koncerty, divadelní představení, různé workshopy, semináře. Takže pro mě bylo nejzajímavější koncert Maoka, ale samozřejmě každý si najde to své. Byly tady i nějaké ostatní aktivity jako ohňová show a tak dále? Ano, byla tady ohňová show, bylo to v sobotní vyvrcholení večera, byla moc pěkná a samozřejmě i veškerý program se mi velice líbil. Jak hodnotíte vlastně návštěvnost, nebo jak se to líbilo diváku? Máte nějaké zpětné vazby? Zatímco jsem se setkal s diváky, tak si myslím, že je většina z nich spokojená. Počasí nám přálo, tak jak všude do okolí nebylo počasí moc příjemné, tak u nás v Pasohlávkách svítilo slunce, nebo včera bylo pod mrakem, ale poté slunce vylezlo, takže bylo to parádní. A co chystáte na další ročníky? Budete se rozšiřovat, nebo máte nějaké tipy na program, že byste třeba příští rok pozvali někoho dalšího? Určitě chceme z festivalu udělat standardní každoroční setkání. Loni byl první ročník, letos druhý ročník, lidi nebo návštěvnost je zhruba dvojnásobná oproti loňskému roku, takže čekáme, že příští rok zase si to řeknou mezi svými přáteli lidé, kteří to u nás navštívili a přijedou i se svými přáteli znovu k nám.